O čem bys kázal, Benedikte? No nejdřív je potřeba přečíst to, na co by se kázalo. Ze Skutků apoštolů, 4. kapitola. Obec věřících měla jedno srdce a jednu duši. Nikdo neříkal o ničem ze svého majetku, že je to jeho vlastní, ale měli všechno společné. Apoštolové vydávali s velkou působivostí svědectví o zmrtvých stání Pána Ježíše a na nich na všech spočívala velká milost. A tak nikdo u nich nežil v nouzi. Kdo měl totiž pole nebo dům, prodávali je a peníze za to stržené přinášeli a kladli apoštolům k nohám. Z toho se pak rozdělovalo každému, jak kdo potřeboval. Tak levita z Kypru Josef, přezvaný od apoštolů Barnabáš, to je v překladu syn útěchy, měl pole, prodal ho a peníze přinesl a položil apoštolům k nohám. Měli všechno společné, rozdělovalo se z toho každému, jak kdo potřeboval, to je hotový komunismus, ne? No já nevím, asi ne tak docela. Kuráci apoštolové, jak by k tomu přišli něčemu takovému. No, když už teda, že jo, ta komunismus to nemůže být už jenom proto, ten je založený na nenávisti, na třídním boji, zatímco tady jde přesně o opak, vlastně o pokoj, o jednotu. Určitě ten obraz je takový idealizovaný, že to máme na více místech ve Skutcích, že ta církevní obec je vykreslována v takovém ideálním obraze, v ideální podobě, ale určitě ne proto, aby se věci idealizovaly, ale spíš, aby se zdůraznil nějaký duchovní obsah. A tady správně myslím, že to je ta jednota, kde vlastně jednota je v protikladu k rozdělení. A když tam jde o to, že všichni se shromáždí kolem zkříšeného Krista, kterého apoštolové kážou, tak tam je to první sjednocení. Smrt znamená rozdělení duše, těla, rozklad, rozpad. A zmrtvýchvstalý Ježíš je vlastně obnovená jednota člověka, tak, jak to bylo na počátku. No a to, co Pán Ježíš má jako nejvlastnější, to, že je Boží syn, to je ta milost, kterou všichni oplývali, tak tu mají všichni zase společnou. Ta všechny spojuje. Vlastně to, co je nejdůležitější, tak to se sdílí. Je tam společná milost, to, co se sdílí, jako to je to, to vlastně to podstatné dobro, které tu církev spojuje. A ono se to potom jakoby ještě prokapává nebo proplouvá to až jako i na tu materiální rovinu nějaké vzájemného pocitu sounáležitosti, která vede i k solidaritě s tím, jak kdo potřebuje. Ale je to prostě postavené především na té společné milosti, na společném podílu na Ježíši Kristu. No určitě, ale myslím, že právě ta starost o ta hmotná dobra, že nebo to vlastně lidé žijí, v čem žijí, jestli mají nouzi nebo ne, takže vlastně taky zdůrazňuje tu jednotu, no, že vlastně to není oddělané cosi spirituálního, duchovního a ten svět, no už to tady nějak musíme vydržet a čím víc trpíme, tak tím líp, tak naopak. Vlastně se snaží ta církevní obec vlastně všem zajistit, můžeme říct, jako co nejlepší podmínky, aby to, čím žijeme v tomto světě, bylo propojené s tím, co je to podstatné, jak jsme o tom mluvili, totiž to duchovní. Vlastně znovu tady je nějaká jednota. A to by mi asi přišlo to nejdůležitější vlastně z tohohle čtení. Určitě, určitě. Mě tam pak ještě přijde zajímavý jeden moment, že jak se zdůrazňuje, že na všech spočívala velká milost, tak u toho předtím se říká, apoštolové vydávali s velkou působivostí svědectví. Jo? Je to, co je podstatné a to, co je vlastní všem bez výjimky, je ta milost. Ale to ještě neznamená, že by jaksi v rámci té církevní obce nebyly různé dary, různé úkoly, různé služby. Že tahle ta podstatná jednota nevylučuje i tu jako různost. No určitě, nakonec ti apoštolové jsou ti, ke kterým přinášejí, že ho skládají jejich nohám ty peníze, které utržili, že to rozhodně neznamená, že vlastně všichni dělají všechno a přitom to vlastně vůbec ta různost není proti té jednotě, kterou společně vytvářejí. Tak.